Dobrý den, jsem Markéta Adamová, pražská kandidátka za TOP 09 ve volbách do Poslanecké sněmovny. V současné době pracuji jako radní městské části Praha 8 pro sociální oblast a evropské fondy. Denně potkávám řadu lidí, mluvím s nimi a naslouchám jim. Vím, že jak v politice, tak i ve sportu platí, že výsledky nepřijdou sami a musí se na nich tvrdě pracovat. Hlavní závod sezony se blíží, dřív než se čekalo. Já však pravidelně trénuji a jsem připravená. Ráda převezmu vaši štafetu do sněmovny. Markéta Adamová, pražská kandidátka za TOP 09. Mé názory, témata a postoje najdete na mých webových stránkách a nebo na mém Facebooku.